Česká železniční doprava. Pravděpodobně jedna. Co? Co se děje? Vydrž. Co je, tati? Je na střeše. O čem to mluvíš? Přines zbraň. Ne, já nechci. Ne. Přines ne. Zatracenou zbraň. Dobře. Klidu. Tati, co se děje? Zůstaň uvnitř, zlatíčko. Tati. Všechno bude dobrý. Tati, pojď. Poslouchej mě, ty čarodějnice! Říkal jsem ti, ať nás necháš na pokoji! Tati, co děláš? Zůstaň tam, zlatíčko. Má tu zbraň, já nechci. Vystřel Carter. Ne, já to nedokážu. Tak vystřel do prdele! Nemůžu. Dej mi to! No tak. Vydrž tam, děvko. Cože? Ne. No tak.